Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady společně s Markem. A jsme tady ze hry Hovercraft a dneska máme jenom jediný cíl. A to je ten, že to mě napadlo, že musíme třikrát zabít jakoby bose v jediným prostě životě, ne jako v jediným životě, prostě aniž bychom prohráli. Jako umřel nebo to lívli? To lívli jakoby. Jasně, takže umírat můžu kolikrát? No můžeš klidně, ale když zemřeme oba dva najednou, takže jo. Tak jsme jakoby prohráli a prohráli jsme tady tuto. Já jsem vybral strašně blbý letadlo, takže... Já jsem si vzal nějakou stíhačku. Takovou... No, ale nemám vůbec dobrý pistole, já střílím jenom rakety. Já mám jakoby dvě, ale v každém jsou... tři vlastně. No já nevím, jak to popsat. Jo, ty máš nějaký letecký ten... No, tady to mám. Instrument. Ježiš, au. Já už mám dole obě dvě věci. Můžeme chcípat klidně, kolikrát chcem. Dobře. Hlavně bose potřebujeme teďka, aby tady bylo rychle. No, seš chcíplej. No, to jsem si všimnul taky. Wow. Jau? Tak, musíme na míle daleko střílet, aby jsme to měli... No, já můžu střílet jenom... Já vůbec nestřílim, já se jenom musím vyhýbat. Au. Já střílím úplně nejvíc dopředu, aby jsme tam pak... Jo, by the way, umřel jsem skoro. By the way? You are gay? Pozor na padající objekty. Objects. Jo. Au. Ale za chvíli umřu, jo? Já asi taky. Tak já teďka umírám, jo? Tak jo, tak umři, ale rychle. Dělám na to. Dělej, zemři, vlastně třeba. Ale rychle. Tak já letím. Ale já jsem nahoře moc. No bos, tak teď nechcípej. Tak já no. Teď si zebřeš, tak dostaneš. Dostaneš flákanec, jo? Dobrý, žiju. Když to je tady ten, to je ten nejhorší snad. Tak tady. To je ten, jak střílí ty, tady ty. To je tady ten. Jak má ty lasery. Pojď. Celkem ho dáváme. Pojď dáme prvního bose, že by? Doufám, že neuletí, teda se uletí, tak dostane. Tak dostane flákanec, jako. Jo, já nemám vůbec žádnou palebnou sílu. Co to je palebná síla? Jo, palebná síla, aha. Já nemůžu vůbec střílet. Tak jestli toho nedáme, tak dostaneš flákanec, jako fakt. Ale fakt? Já si nedělám jako srandu, jo? Dobře, dostaneš flákanec. Já chci třeba umřít, můžu? Tak dělej! Nemůžu. Nebo nezavíraj, tak nezavíraj. A jdem, střílej. Střílem. Střílej co nejvíc můžeš teďka, teď je poslední shot, dělej. Ty nestřílíš. Dělej, ne? Já střílem, jo! Jo! Tak teď zemři, dělej. Letím. Nejrychlejc. Snažím. Jedu, vlastně tu třeba. Se snažím, ale já vždycky uletím. Jako papírový netopír. A pak zemřu a už mám totiž hrozně málo. Málo, Marku, kurva. 50, 60, 90, 20, 30, 40. Čau. Dobrý, já už jdu pryč. Kam jdeš, já rozhodl to bylo. Čau. Jsem mrtvej. 50, 70, 80, 90, 100. Jsem tady. Kajím chýr, bled, na chuj. Já si zase umřu. No pošlu, bled. Št. Jau, jau. Tohle je ran. Uí. Zase chci. Já jsem zemřel. Au. Zemřel jsem, jsem mrtvej. Já taky. 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100. Jsem mrtvej. A já ne? Klidně zemři, jo dobrý. Podá to, že Marek ani... No já jsem vzal strašně špatný zbraně, takže já nic nedostřílim. No určitě. To všechno můžu mít vůně. Ty vole, to je fakt úplně... nejhorší snad. Jo, hů! Žiju? Trochu žiju. Ty koukám se, kam se tak koukáš? Já nevím, jestli jsi koukal na hvězdy. Já jsem mrtvej, chcíp sem, chcíp sem. Já jsem mrtvej víc, ale. No. Tak já. Zebni, ale dělej. Můžu? Ne, nemůžeš. Tak, jako já už jsem se chtěl nahitovat. Já všechny dělat dole. Jsi zemneš, jak to staneš? Konec. Čekej. Umři. Ale dělej! Dobrý, já. Jsem mrtvej, dělej. A teď přežije, jestli nepřežije, vole, tak dostaneš takový flákanec. Kolik máš? 70, 80, 90. 100! Ne, tady byl... Ne, to je ten špatný. Ne, teda to je ten dobrý vlastně. Ne, vlastně ten špatný. Jsem zapomněl.
40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. A dělej už, je tady boss? Tady. Já mám jenom jedno dělo, jo, takže... Jde ten špatný. Jedu. Jo. Jakou stínou se střelí? Já jdu chcípnout. Chvíli tady čekej, jo. Dobrá, nedáme. Co chcí? A teď no, čekej. No, tak čekej, chvíli. Čekej, já se za chvíli svávnu. A dostali flákerec, ten nubák. Tak se teďka zaby. Já nemůžu, Rudy, teď má půlku ápek a už je druhej rán. Ne! Ne! Dostali flákerec, ten flák. Tak zemři teďka, zemři. Zemrčuje. Tohle. Soustředilost. Tady se soustředím jak něco. Co je mrtvé a vůbec se to nenačítám. Cože? Čím víc umírám, tím pomalej se to načítám. Mě už se to načítá 1, 2, 3, 4. Kolik máš procent? 7, 8, to už jsem tady. Aho. Ale zase už mám hrozně málo. Cože? Zatím jsme se jimli jedna vlastně. No právě. Marko, já jsem zase chcívnul asi. A když to já. No ty seš ještě divej. Já jsem mrtvej. No, ale já jsem mrtvej ještě víc. Ale já ještě víc. Jo? Tak kolik máš schválně pistolí? A, mrtvej? Už nula. No, tak víš kolik já? No. No. Já tady lítám. Já mám dvě. Ty žiješ teda? Jo, ale... Ne, nemůžeš. No, nemůžeš. Já taky ne. Tak už umírám. Právě jsem umřel. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 2, 1, jsem mrtvej. Ty vole, teď si chcípnu tak já nevím, 2 sekundy potom, co jsem se právě zrodil. A dělaj, jo, zroduj se. Na 50%. Dobrý, že to máš dobrý. Mě furt vypínají ty flákanci. Moje dělo. Zbraně. No. Fakt tohle už asi dostanou flákanec. Vůbec na ně střílet. No tak to nevím, jestli splníme zabít ty dva bossy. Prosím tě. Ale. No už jede. Už jede. Dělej, už jede. Už jede. Tak nejsem. Jo, to je ten, ne to je ten špatný, dobrý. Ne, to je ten dobrý, to je ten dobrý. To je ten špatný. Ne, to je ten lehký, to je ten lehký právě. Jau, Marku, já jsem se otočil, dobrý, už to je v pohodě. Já taky. Už mám skoro půlku, no dobrý. To bylo docela v pohodě tady to, ale chtělo by to víc. Ne, tady to vlastně nevím. Tykun. Ale já jsem mrtvý asi. Pojď rychle, teď je dole. Já mám už jenom 4 ty. Dostává. A teď ho vypnem, toho vypnem. Pokud to teďka nechcípnu. Neutekl s půlkou HP. A pojď, a teď nalítá, a jedem. Dělej, střílej. Střílej. On utíká. Jo! Easy. Umírám. Já mám zemřít, nebo ty zemřeš? Ty zemři. Ne, jsem mrtvej. Tak dělej, tak zemři. Tak zemři. Já jsem nahoře, já nemůžu. Tak zemři. Vydrž chvilku. Zhebni. Marku, já jsem za chvíli mrtvý, tak dělej. Jo, už ztrácím kontrolu, rozpadám se. Marku? No. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Dobrý, to dávám jak nic. 80, 90. Cože, proč ještě nejseš, jo, dobrý. Jsem solek, tak já teďka zemřu, jo. Nějak to tam musíš asi přežít. O ne, tak to nedám. Vím, že to je nadlidský úkol pro tebe, jo, ale... Už jsem mrtvý, jo, takže... 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 90, 100 maleš, jaký pavrapy. Míral ty červené věci v domění, že to jsou nějaký pavrapy. Ježíš, to je amatér. Jedem. Střílím po nich.
Ještě jeden boss, už jenom poslední boss. To dáme, to dáme. To zvýšíme to na dvě. Ne, dobrý, v pohodě. Tři jsou takový hezký číslo. Umírám právě. Právě, že dvě je moc málo a čtyři je moc hodně. A takový tři, to je prostě střed zlatý. Tak zemře, ale dělaj. Já už jsem mrtvý. Tak dobrý, to máš dobrý. Ne, to máš blbý, hodně 10, blbý. No, já 20, jsem mrtvý. 30. Já jsem údajně mrtvý. 40. 50. Nebo ne? 60. 70, pak potřebuji zemřít já, jo, takže... 80. 100. Teď já. Zhebávám. Já to nepřežiju, Rude, já jsem mrtvý už teďka. Zhebávám. Už jsem mrtvý. Pojď. Já taky. Ne. Ruda. Co je, nedělají? Marko, ty vole, si chcípneš, tak dostaneš v těch flákanec. 50%. 60. 70. Přijíždím. Bos! 80. 90! Stop! Jsem tady. Jsem tady, vy flákanci. Jo, to je ten dobrý. Yes. To dáme. Ten lehkej. Že ten má jenom ty lasery. Ty lasery jsou mega easy. No. Docela dost. Tak zemři, dělej. Než mám ty miny. Tak já musím, já už mám jenom na fejka. Ne, já se vlastně nezrodím. Mně to bude trvat strašně dlouho. Už má za polovinou. Už má ve čtvrtině, čtvrtina, dělej. Dělej, ty vole, jaký 10-20. Jo, kurva. Ne! Aaaaaah! Aaaaaah! 80. 90. Zhebni! No. Ne! Ona uletěla tak z 10 HPčka! No. Já chcípám, chcípám. Nevyhráli. Ne, nevyhráli. On uletěl. Co děláš? Nic. Proč jsi chcípl? Tak já jsem letěl do fialova. Ježiš, ty vole, to je debil, to jsem neviděl. Jo, vidí tohle trvá pro dnešní video všechno. My se s váma loučíme, dejte like, odběr a čau čau. No, nazdar. No,